them. Yeah, them. Yeah, them. See they. See they. Tome, nechoď nám na to. Na bok, na bok, generozy, pozor, Tome. Přijede tě, uhník. Zatoč, tady. Tady. Zatoč, Rozi, zatoč. Nepřejed mě, a. Technická četa, rychle. Rychle. Padám, my jsme upadla. Jedem, jedem. Ještě šmankota. Jedeme, Rozi, pojeď, pojeď, pojeď. Oh. A to je to cíle, tam je cíl. Jedeme. Ale prosím tě, co se tady člověk nám vrchá teda? Upadlo ti tělo. Pozor. Aspoň metr.